Dámy a pánové, mezi desítkami, stovkami a tisíci těch, kdo byli 17. listopadu 1989 přítomni, ať už skutečně, či alespoň ve své představivosti na Pražské národní třídě, a kdo o této skutečnosti odvíjejí právem či neprávem své zásluhy na sametové revoluci a cestě k demokracii, chybí jméno Václava Havla. Podle vlastního svědectví i podle svědectví jiných byl v ten den na své chalupě na Podkrkonošském hrádečku a připravoval si projev pro plánovanou demonstraci v Den lidských práv 10. prosince, která se v jeho úvahách mohla stát rozhodujícím střetnutím mezi demokratickou opozicí a stávající mocí. Uprostřed sílících projevů občanského nesouhlasu a bouřlivého mezinárodního vývoje, jenž během jediného roku přinesl zásadní politické změny v sousedním Polsku, Maďarsku a východním Německu, kde 9. listopadu padla berlínská zeď, byla taková úvaha na snadě. Jak dnes víme, historie se ubírala jinou cestou a rozhodující moment nastal díky energii a odvaze studentů pražských vysokých škol a díky zaslepenosti a stupiditě komunistického režimu a jeho bezpečnostních složek již 17. listopadu. Václav Havel by proti tomu nic nenamítal. O léta později napsal: lidé kompletně připraveni na dějiny jsou mi dost podezřelí. Jak ale tedy mohlo dojít k tomu, že tento muž, který nikdy nezastával žádnou veřejnou funkci a jehož vztah k moci byl při nejlepším vlažný, se během 48 hodin stal neformálním vůdcem občanského fóra, vzniklého 19. listopadu večer v divadelku Činoherní klub, nedaleko odsud, během jediného týdne všeobecně uznávaným představitelem opozice, již zastupoval v jednáních o předání moci s komunistickým režimem, a během 6 týdnů hlavou československého státu a předmětem nadšení a obdivu na celém světě. Porozumíme-li tomuto zdánlivému paradoxu, pochopíme mnohé nejen o roli Václava Havla v sametové revoluci a jeho odkazu, ale též o událostech listopadu 1989 a možná i něco málo o sobě samých. Václav Havel si vůdčí úlohou v sametové revoluci a nesmazatelné místo v dějinách nevydobil na národní třídě, na Václavském náměstí ani v Laterně Magice v listopadu 1989, nýbrž celým svým životem. Byl výjimečný nejen statečností, s níž čelil útlaku a pronásledování, ale také pokorou, s níž dokázal po celých 40 let, s výjimkou krátkého období politické a kulturní liberalizace koncem 60. let minulého století, snášet příkoří, křivdy a status občana druhé kategorie s trpělivostí i humorem, bez hněvu a nenávisti. Nebyl jistě sám, kdo byl takto vystaven útlaku. A nelze ani říct, že byl tím, kdo trpěl nejvíc. Ale byl jedním z těch, kdo prokázali výjimečnou schopnost nepodlehnout, nevzdat se a nezatrpknout tváří v tvář osudu, který se musel jevit jako konečný a nezměnitelný. Naděje, napsal, není přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale jistota, že něco má smysl bez ohledu na to, jak to dopadne. Díky svému literárnímu talentu a píli byl pak jedním z hrsky těch, kdo dokázali přetavit svou draze vykoupenou zkušenost v dramatická díla, která nás dodnes ohromují hloubkou smyslu pro absurditu a pro neomezenou lidskou schopnost klamat sebe sama, a v eseistické texty analyzující nejen bezútěšnou společenskou realitu normalizačního Československa, ale nabízející též hlubší vhled do existenciální krize moderního člověka. Kdyby byl Václav Havel 2. září 1989 po svém neopatrném pádu do zarostlého mlýnského náhonu na jedné venkovské chalupě utonul ve splašcích, stejně by nám svým životem a dílem zanechal nepřehlédnutelná vodítka a ukazatele na cestě ke svobodě a demokracii.
Stejně klíčovou roli sehrál Václav Havel během sametové revoluce samotné. Ne, že by se disidentské opozici či novým revolucionářům nedostávalo výrazných osobností. Naopak, v pestrobarevné mozaice masarykovských demokratů, vyakčněných reformních komunistů z roku 1968, náboženských aktivistů několika vyznání, mladých undergroundových radikálů, studentských lídrů a osobností šedé zóny z akademické, vědecké a především kulturní oblasti, která tvořila dohromady občanské fórum, byli lidé, kteří dokázali hájit své názory, postoje a politické recepty stejně důmyslně a přesvědčivě jako Václav Havel a často i o dost sebejistěji a hlasitěji. Nebyl však, troufám si říci, kromě Václava Havla mezi nimi jediný, komu by dokázala naslouchat a koho by byla ochotná následovat každá z těchto často se svářících skupin. Havel byl totiž uhlík, jak ho nazval filozof Ladislav Hejdánek, to jest chemický prvek schopný spojit se s mnoha jinými a vytvořit sloučeninu neodolatelné síly a pevnosti plnou neuvěřitelných rozporů a přesto pro tuto chvíli dostatečně stabilní, aby uvedla v pohyb zásadní společenské změny. O Václavu Havlovi se často tvrdívá, že to byl nepraktický intelektuál, který se nehodil do praktické politiky. Pokud je tím míněna takzvaná transakční politika zákulisních dohod, výměnných obchodů a důmyslných intrik, může na tom být i kus pravdy. V listopadu 1989 však Havel jasnozřivěji než mnozí jiní pochopil, že příležitost k nenásilné změně režimu je nutné využít rychle, byť i za cenu kompromisu a kosmetických vad na neposkvrněnosti revolučního praporu. Je pozoruhodné, že právě lidé, kteří Havla označují za nepraktického intelektuála, ho často kritizují za to, že se v listopadu a v prosinci 1989 choval jako na nejvýš praktický politik. To, že změna režimu u nás netrvala rok jako v Maďarsku nebo v NDR, či půl roku jako v Polsku, nýbrž pouhých 6 týdnů, a že se odehrála na rozdíl od krvavého převratu v Rumunsku bez násilí, neumíme možná docenit dodnes. Na konferenci v Berlíně minulý týden potvrdili shodně bývalý poradce kancléře Kohla Horst Stelčik a bývalý překladatel a poradce Michaila Gorbačova Pavel Palaščenko, to je ten, co je s tím knírkem, co je vždycky na fotografiích za Gorbačovem, že v lednu 1990 Gorbačov náhle a bez odůvodnění zrušil plánované schůzky se západními státníky. Důvodem bylo jednání sovětského politbyra o možnosti sovětské vojenské intervence v NDR, která by zabránila znovu sjednocení Německa. Jedním z důvodů, proč se politbyro nerozhodlo pro tak hazardní operaci, bylo zřejmě to, že v lednu 1990 už Sovětský svaz dávno ztratil kontrolu nad situací v Polsku a nově též v Československu. Bez spolehlivého pozemního spojení mezi Sovětským svazem a NDR, které bylo možné jen přes jednu z těchto dvou zemí, neměla taková operace v tváří v tvář občanskému a pravděpodobně i ozbrojenému odporu naději na úspěch. Což mě přivádí k další klíčové úloze Václava Havla v sametové revoluci. V listopadu 1989 a následujících měsících prokázal mimořádnou schopnost nazírat československé události z mezinárodní perspektivy a se strategickou vizí budoucího mezinárodního zakotvení země. Bez nápravy dlouhodobě poškozených vztahů se Západem a v první řadě vztahů se sousedním Německem, zatíženým dědictvím jak studené, tak druhé světové války a nacistické okupace a poválečného vyhnání, byl český návrat do Evropy těžko představitelný. Bez odchodu sovětských vojsk okupujících Československo od srpna 1968 nebyla představitelná obnova suverenity země ani postavení česko-ruských vztahů na novou rovnoprávnou základnu.
Bez navázání nadstandardních osobních vztahů s Georgem Bushem starším, Michailem Gorbačovem, Helmutem Kohlem, Borisem Jelcinem a Billem Clintonem by byla patrně delší a obtížnější nejen cesta České republiky do Severoatlantické aliance Evropské unie, ale i cesta celého regionu. A bez státnické moudrosti Václava Havla, Lecha Valenci a Josefa Antála by vztahy mezi zeměmi regionu, včetně vztahů československých, mohly zůstat zatíženy historickými reminiscencemi a rekriminacemi namísto otevření se politické, kulturní a občanské spolupráci v rámci Vyšehradského uskupení. O Václavu Havlovi se též často tvrdí, že to byl snílek. Je to jistě do určité míry pravda. Václav Havel snil už jako dítě, že se bude podílet na službě dobru. Snil o tom, že se stane slavným spisovatelem a jednou natočí film. Po celých 40 let totalitního temna nepřestával snít o svobodě, toleranci a vzájemné lidské slušnosti. Jako obhájce lidských práv i jako hlava státu snil o své zemi jako součásti demokratického mezinárodního společenství, sjednocené Evropy nerozdělované zdmi a nepřátelstvím, a zemi, která společně se svými spojenci se zasazuje o bezpečnost a lidská práva na celém světě. Měřeno výsledky byl nejspíš jedním z nejúspěšnějších snílků v dějinách lidstva. A konečně o to pravdivěji, oč víc paradoxně, byl Havel také bytostný realista, který se nepropůjčoval politické líbivosti a neváhal být nepopulární, bylo-li zapotřebí střetnout se s nějakou nepříjemnou pravdou. Úvodní konstatování jeho prvního prezidentského projevu na nový rok 1990 naše země neskvétá, se možná nehodilo k mohutné euforii z revolučního vítězství, ale bylo klíčové pro uvědomění si obrovitosti úkolu, který nás všechny společně čekal. Jeho realismus pomáhal i vyhnout se nástrahám revolučního radikalismu a bludičce jakobínské spravedlnosti. Prosím o audio. My totiž si můžeme všimnout jedné věci. Studujeme-li dějiny revolucí nejrůznějších, od francouzské revoluce až, nevím, po tu naši řekněme, tak vždycky se setkáváme v různých variantách s tím, že do té revoluce lidé vstupují s jakýmsi ideálem a někdy dokonce s nějakou utopickou ideologií. A nebo jenom s nějakými všeobecnými ideály, představou o jistých hodnotách a představou o nějakém lepším, šťastnějším, hezčím životě. Ta revoluce zvítězí a taková ta revoluční, euforická atmosféra toho vítězství po jisté době vyprchá a lidé najednou začínají zjišťovat, že žádný ráj na zemi ještě není. Že to všechno, co jako si od té revoluce slibovali, že to se nestalo, že ty ideály se neuskutečňují a v této chvíli vznikají myšlenky, že by měla ta revoluce nějakým způsobem pokračovat nebo se opakovat, že by měla po revoluci číslo 1 být revoluce číslo 2, číslo 3 a podobně. U francouzské revoluce můžeme pozorovat, že třeba když se sadějí krále a ono se toho moc nezmění, no tak si pak řeknou, jsme málo tvrdí, tak mu musíme utnout hlavu a utnou mu hlavu a ono se zase ještě nic moc nezmění, tak pak začnou utínat hlavy sobě navzájem. Stejně realisticky by dnes zněla i slova, která Havel pronesl při příležitosti 10. výročí sametové revoluce v roce 1999. Cituji. Vzrušené dny celonárodní solidarity, odvahy k obětem, nadšení a bezmezné radosti z pádu totalitního režimu jsou dávno pryč a my se už po léta tu úspěšně i tu méně úspěšně potýkáme se všemi neblahými následky, které v naší zemi zanechala desetiletí komunismu. Těžce se u nás rodil a vyvíjel pluralitní politický systém, těžce se rodí v skutku právní stát, těžce se rodili a učili pracovat demokratické instituce, a ze všeho nejtíž se vyrovnáváme se zhoubným dílem, které předchozí doby zanechaly v našich duších a se vším špatným, co v nás dřímalo a čemu znově nabitá svoboda dala průchod. Ani na chvíli však přitom Havel nestratil ze zřetele smysl svého celoživotního snažení
a význam převratných změn, na kterých se jemu i nám všem bylo dopřáno podílet. Cituji. Toto naše každodenní trápení, z něhož jsme co chvíli beznadějně otráveni, je ovšem nicotné a téměř zanedbatelné ve srovnání s historickým významem pádu komunismu ve světě, na jehož pozadí se odehrál i československý listopad 1989. Naše revoluce, smím-li to tak nazvat, nespadla totiž z nebe. Byla organickou součástí velkého procesu, kdy se začínal nezadržitelně hroutit a rozpadat systém založený na lži, nenávisti a násilí, systém, který odnímal člověku jeho nejzákladnější práva, popíral samu podstatu života a pokoušel se pod praporem líbivých utopií násilně zastavit dějiny. Pokud byl Václav Havel snílek, pak snil s otevřenýma očima. Děkuji vám za pozornost. Michael Žantovský, ředitel knihovny Václava Havla, mnohokrát vám děkujeme.